Takže tady máme nové téma, které se týká, proč se muži nechtějí ženit a proč se vlastně i ženy bojí se dát. Jo? Proč vlastně zůstáváme, proč je dneska moderní a velmi častý, že zůstáváme v tom vztahu na psí knížku. A vlastně, protože to studuju za poslední ty 3 roky, od vlastně hodně, v Rusku už je to, navíc tam mají 150 milionů víc lidí, tak to mají napříč Ruskem prostě prozkoumaný na mnoha příkladech. A vlastně ty statistiky ukazují, že opravdu oni už tohle, to se v tom se všichni ty psychologové shodují, že se vlastně všechny ty statistiky dneska počítají, kde někde kolem 85% se vlastně vztahy rozpadají. A z těch 10 vztahů prostě běžně těch 8 opravdu se vlastně končí. Ať už je to prostě 5, 6, 8 let, ale prostě nedrží. A velmi často prostě lidi pak už buď nevstupují do vztahu a ne, do manželství, nebo vlastně zůstávají na, nebo jdou, ale prostě znova a znova vlastně se rozchází. A protože tohle z toho opravdu v tom Rusku jede neskutečně jako vyvinutě, neskutečně se tomu věnují už prostě odborníci napříč, tak já fakt nemám slov, protože to je už natolik tam i obecný a veřejný, tam jsou vlastně na to už i veřejný a ve veřejný televizi prostě programy a jeden psycholog vedle druhýho, který prostě o tom vykládá na YouTubeových kanálech, velmi profesionálně zpracovaný. Mimochodem já to dám k tomu jednomu, k tomu mýmu článku, dám i odkaz na toho jednoho vlastně takového poměrně teďko hodně známého ruského psychologa, Mark Barto se mu říká. A tohle to je vlastně čerpám z jeho videí. A to téma je právě, proč se nechtějí muži ženit, nebo proč nemají potřebu se ženit a proč se ženy nechtějí vdávat, nebo se bojí se vdávat. A vlastně na čem se všichni shodují, je to, že proces zamilovanosti dnes obecně se počítá, že je tak rok, maximálně 2. Ale stejně tak jako Satya dá, stejně tak jako Anna, stejně tak Mark říká, že se prostě ta zamilovanost nedožívá ani roku, protože se jedná o reakci setkání se dvou sexuálních energií. Tam vlastně se nejedná o ani klasickou zamilovanost. Zamilovanost je to iluze. A plus v dnešní době, a vlastně, tak jak už jsem to i uvedla v jedných videu nebo v mnoha svých videích, prostě se jedná o tu adrenalinovou, endorfinovou závislost v těle. A můžeme tam dát odkaz na to naše video. A vlastně je to v podstatě fáze pseudolásky, kde se prostě dva potkali. A my tomu vlastně u nás říkáme, že se, víš, jak vždycky holky říkají, no, buď tam chemie je, nebo není, ne? A tohle je přesně ono. To je úplně přesný výraz, protože tam se nejedná o lásku, je to prostě chemie. Je to prostě normální drogová závislost. Všichni novodobí odborníci na staří říkají, pozor, to je přesně to nejnebezpečnější. V takovém případě se dva potkali a pro vztah vlastně nic nemuseli dělat. Trvá často vlastně takovýhle vztah týdny, měsícem, když Bůh dá, tak třeba nějaký roky. A většinou to trvá prostě prvních 8-9 měsíců, tak nějak, než z toho všichni vystřízliví. A potom to rok, 2-3 překrývají, protože se jim víceméně nechce to přiznat sami před sebou. Jo, ale vlastně opravdu se to vyjadřuje tím, že v tom vztahu oba dva schází. Jo. A proto vlastně tenhle ten Mark, z kterého tady čerpám pro tenhle příspěvek, říká, že opravdu naštěstí míní jak Satya. Satya vlastně zastáncem toho, aby jsme se stýkali vlastně rok bez sexuality. Ale já věřím tomu, že opravdu během těch 4-5 měsíců
jako se opravdu krásně dá už v podstatě zvládnout ta sexuální závislost, která samozřejmě není podporovaná tím sexem, to znamená ta adrenalinovo-endorfinová závislost. A vlastně během toho těch 5 měsíců bychom poznali, vlastně poznáme a můžeme se nějak rozhodnout. A opravdu tady se jedná o to, že žena se rozhoduje, jestli je to muž, kterýho si chci vzít, až tak. A já vysvětlím později, proč. Protože tam opravdu se jedná o to, že my si vybíráme manžela a oni si vybírají manželku. To ne, jo, protože my jsme si tady v posledních, prostě já nevím, 20 letech zvykli, že spolu takzvaně chodíme. Ale tady se normálně, jako dřív to bylo, vybíráš manžela a vybíráš zpátky, si vybírá ten muž manželku. A opravdu je to tak, protože my podvědomně všichni fakt toužíme po tom vztahu, aby jsme vlastně byli jako celek, tak vlastně my se potřebujeme vzít. Jo? To znamená, žena si potřebuje vlastně vdát, oddat se a v tom procesu 5 měsíců se rozhoduje, komu se oddá, kdo jí za to takzvaně stojí a kdo je opravdu jít jako hoden. A muž se rozhoduje, stejně tak rovně, se rozhoduje, aby se podíval, jestli je připraven se s touto ženou oženit. A když si to představíme na nějaký analogii, tak on vlastně se přes tu ženu napojuje do energetiky, která mu dává schopnost tvořit. Proto se říká oženit, přes tu ženu se dostává vlastně do svého největšího potenciálu. Takže on přes tu ženu se napojuje jako vlastně spotřebič do zásuvky. Jo? Takže tam vlastně nejde až tolik o tu energetiku jako takovou těch dvou lidí, protože ta energetika konkrétně při tom adrenalinovém nastavení je vždycky veliká a velmi sexuální. Ale my potřebujeme využít těch prvních 5 měsíců a vlastně pokořit v sobě tu sexualitu, nechat projít prostě tu sexualitu přes, v podstatě opravdu jí rozdejchat a opravdu umět jí vyměnit za to poznávání, aby jsme poznali toho pravého a tu pravou a ve smyslu, že jestli je to ten člověk, s kterým já se vlastně spojím a vytvořím ten takzvaný kontakt, přes který já se budu napojovat jako muž do toho univerza a přes kterého já se můžu jako žena úplně oddat ve své důvěře naprostému zaštítění a naprostému vlastně otevření. Jo? Otevření se a často slýchám, že mi klientky říkají, no ale já mu chci říct všechno tu pravdu a já prostě jsem připravená mu to říct. A říkám, jo, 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 ale na to máš těch prvních 5 měsíců ucházení. Jestli ty mu řekneš všechno na prvních 3 schůzkách, on se lekne a odejde, protože je to na něj moc. Jo, a těch prvních 5 měsíců je vůbec na mnoho věcí. Já v mém kurzu vlastně budu uvádět i, jakým způsobem, co se všechno, jaký témata se potřebují vyjasnit. A to nejde prostě během 2-3 týdnů. Na to potřebuješ minimálně 2-3-4 měsíce, aby si postupně, velmi přirozeně vlastně toho člověka poznávala a přes svoje pocity mu dávala vědět, o co máš zájem a co potřebuješ. Ne to, že mu prostě bude říkat, jak to má dělat. Jo? Takže tohle to jsou vlastně furt ty samé informace a čím víc s tím pracuju, čím víc to studuju, čím víc to sama žiju ve svém životě a čím víc vlastně vidím klienty, který, když to nežijou, jak dopadají, anebo když to žijou, jak dopadají, je to opravdu naprosto 100% funkční model. Jo? O to víc my potřebujeme pracovat s tím, co je to být důstojná žena, jak se opravdu stát šťastnou sama v sobě, jak se v procesu ucházení do sebe zamilovat, aby prostě jsme byli takovou ženou, do které se vlastně ten náš výherce, ten, z koho my vlastně postupně my uděláme toho rytíře, tak ten výherce rytíř, který je nás hoden
A ten rytíř samozřejmě mezi tím se stane rytířem, váží si sám sebe a váží si tebe jako muzy a prostě bude tě milovat na věky. Jo, to je to. My netvoříme tady vztah, mít vztah, ale my vytváříme vztah, který se vlastně definuje žít šťastný vztah. My se tady nebavíme o tom mít manžela, ale žít šťastný vztah s mužem, na kterého jsem hrdá, a muž, který je úplně v sedmém nebi, že má vedle sebe ženu, kterou má. A nedívá, a i když se dívá vedle, ví, že ta jeho žena je ta jeho žena. A je šťastný, že to je jeho žena a ví, jaký kvality ona má a jakým způsobem ona ho naplňuje. To je level, která často slýchám, to se hezky poslouchá, ale druhá věc je to dělat. Ano, ano, je to opravdu složitý. Není to nemožný, není to těžký, je to složitý. A proto jsem, že jo, dala dohromady ty jednotlivý lekce a ty jednotlivý i volný videa. A my se budeme dneska dál ještě bavit o tom, co teda tenhle ten další odborník, který ho teďko často poslouchá, Mark Barto, říká. A on říká, že vlastně ze svých lekcí často ve svých lekcích často dává mužům otázku, proč jsi se ještě neoženil? A on odpoví, no, ještě nejsem připraven. A on mu odpoví, a to je chlap, já tam schválně dám odkaz na toho, a to je chlap, který fakt takový, takovej pevnej, tvrdej ve svých názorech. A mně se líbí právě, že takhle vlastně mladý a úspěšný psycholog, muž, zástupce mužů, odpovídá, a na sex jsi připraven? Jo, to jsi připraven, aby ti žehlila, prala, vařila. Na to jsi připraven? Ale aby si vzal plnou zodpovědnost a vzal si ji a oficiálně se o ní postaral, to ne, veď? Tímhle způsobem on ani ne, jo, jako fakt takhle jim to dává, jo, tím chlapům. O, já ještě nejsem připraven, ještě zatím ne. A já jo, a brát všechno si připraven? A zodpovědnost ne? Víš? Hustý, ne? A žena také vlastně, on říká, a zase furt ze všech, i z mojí vlastní praxe dneska už můžu říct, že žena se bohužel, konkrétně celá česká Amazonka na tomhle vyrostla, jo? Že kdy vlastně tím, jak my jsme připravení sloužit a opravdu se tomu může oddat, tak my vlastně se bohužel v takových nepochopených vztazích a vlastně cítíme velmi nešťastní. A ironicky jsme to potom my, který my bortíme ten vztah. Jo? Protože vlastně tím, jak jsme jedeme do toho vztahu příliš brzo, a do té sexuality příliš brzo, s nepochopenou vlastní hodnotou, oddáme se úplně, protože žena nerozlišuje, a já se k tomu dostanu později v tomhle rozhovoru, žena, její psychika, ne až tolik jako žena, ale její psychika, její podvědomí vůbec nerozlišuje. Jestli je to kamarád, milenec, opravdový manžel, nerozlišuje vůbec, jaký to má vztah. Její psychika se okamžitě k němu váže, jako k manželovi. Jo. A takže ona, jak to nerozlišuje, tak vlastně ona v podstatě okamžitě vlastně cítí tu přivázanost. A to teda kolikrát musím přiznat, že ani nemusí s tím mužem mít vztah, myslím sexualitu, jo? Že už opravdu už jenom v tom, v té jakový té zakoukanosti a v té zamilovanosti, kterou ona si dokáže opravdu neskutečně rychle přivodit, tak v té dychtivosti, po té záštitě, jo, protože tady opravdu jako jsme všechny vyprahlí po té záštitě, tak se děje to, že ironicky je to ona, která vlastně vytváří to selhání toho stavu, protože ona je ta, která je zklamaná a nešťastná. Jo? A bohužel, že když se žena dostane do vztahu, kde je dlouhodobě neustanoven její statut nevěsty, je to pro její psychiku degradující. A na tom se shodují všichni psychologové, s kterými pracuju, s kterými studuju. A opravdu já dneska už to můžu sama podepsat, protože už mám dostatek zkušeností z vlastní praxe. Proč?
Je to doslova proto, že se zde děje nerovnováha, která se chová jako podvědomá nespravedlnost. Žena se dává celá a víc, protože celá se tam oddá a víc znamená, že tím, že vlastně ona dává tu sexualitu, ona vlastně přináší tu sexualitu, nebo samozřejmě jde do toho sexu, jdeme do té sexuality, a ona se naprosto otevírá a s tím se otevírá i její oddanost. A když se otevře její oddanost a její vlastně ta její pravá vlastně ta služba, ta její pravá úloha, ve smyslu to, co ona má v podvědomí zakódovaný, tak vlastně ona dává veškerý ten takzvaný jako servis, jo. A však to je, kdy, jak ona není ukotvená v té své vědomí, si své hodnoty, tak vlastně automaticky podléhá nízkému sebevědomí, který si, jak už jsem několikrát na svých videích zdůraznila, začne odpracovávat, když není sama ustanovená ve svém silném jako potenciálu, protože její pocit méněcenosti, tudíž její nedoceněnost, ona vlastně se snaží pomůžsky odpracovat. Takže vlastně maká a dělá služku na místo, aby sloužila tím, jak je důstojná. Jo? A muž, nemůže mi to úplně odpírat, jakože je to její chyba, ale on si prostě vlastně najednou myslí, aha, no tak to asi stačilo, tohle je všechno, co vlastně on ani nemusel nic dokazovat, nemusel se starat, nemusel ani vlastně pořádně nic jako prokazovat. A vlastně ani jako manžel, do kterého do statutu manžela ani nemusel dojít a tudíž vlastně nemusí ani brát žádnou zodpovědnost. Takže tam automaticky vzniká nerovnováha a taková podvědomá nespravedlnost, kdy vlastně ona dává všechno a on nedává tu zodpovědnost. Jo? A my se pak na to obrovsky zlobíme, vzniká tam ta vnitřní disharmonie v té ženě a bohužel je to ta žena, která, jak se říká, make it or break it, jo? Ta buď to vytváří, anebo to portí. Bortí, jo? Takže vlastně jako manžel, když on nebere tu zodpovědnost právě tím aktem toho sňatku, tak ona v podstatě je v pozici, kdy podvědomně se cítí konstantně ohrožena. A její psychiku to rozrušuje. A tím, že je její psychika rozrušena, rozrušuje to celý vztah. Oficiální svatba má úplně jinou váhu, než to, co se dneska začalo nosit, to soužití na psí knížku. Protože vždycky je ve hře podvědomý strach a nějaká jiná a vlastně je tam jakási možnost jiný volby na obou stranách, jo. A říkáme tomu, že si nechá, my tomu vlastně, často se to i vlastně tak říká, když se opravdu sahneme na to čistý svědomí, že si lidi nechávají zadní vrátka, jo. A i když by to nikdo kolikrát nahlas nepřiznal, podvědomě to tak vždycky je. A je to pravda. Jo, je tam opravdu vlastně přítomný velký strach z obou stran. A tato vibrace je pak přítomná a v podvědomí obou a rozrušuje vztah, ale bohužel už od začátku. Jak to funguje tedy v psychice ženy, pokud je ve vztahu na psí knížku a už se oddává celá? Tohle je vlastně zase výňatek, který popsal výborně Saťa. A já ho tady prostě budu citovat, protože mně se to moc, já jsem to celý vypsala, jo. Hele, jedná se o to, že sexuální vztah v ženě otevírá veškerý negativní vliv, který se zapresoval za její život, ale často i život přenesený z rodový linii. Proč? Protože pokud ona s někým spí, ona prostě podvědomě přijímá každého jako svého muže. Jak už jsem říkala, každý muž, ona nerozlišuje, její psychika nerozlišuje, jestli je to manžel, milenec nebo prostě nějaký kámoš ze diskotéky.
Prostě ona, její v psychice, opravdu to tělo ho vnímá jako manžela. Ona to prostě neumí rozlišit a nedokáže se ve své psychice rozdělit, jestli je to nebo není její manžel. Takže se její psychika začne prostě chovat, jako by to byl ten manžel. Podvědomě na něj začíná a podvědomě se vlastně začíná na něj plně spoléhat tak, že od ní může ale co to znamená spoléhat se na ní tak? To, že od ní on může všechny ty negativní emoce vzít a on se o ně postará. Tohle je ta největší serióznost. Protože v podvědomí tohle je zodpovědnost. Ne až tolik, že bude platit nájem. Ale v podvědomí ona vlastně plně otevírá to, že ona si myslí, aha, teď on se o mě, včetně mých emocí, po mně úplně se vším postará. A to je fakt bacha pro chlapy. Právě Saťa o tomhle mluví. Tohle je velká věc pro chlapy. Jo, protože to není jenom o tom, že ta žena se takhle otevře a očekávat, ale tohle je ten nával, ten tlak, který ten chlap potom cítí a velmi často třeba i odchází, utíká, je proto, že on to cítí přes tu sexualitu. Takže tohle je, ten během toho sexu se děje, jo. Takže se její psychika začne prostě chovat, jako by to byl její manžel, právě proto, že ona se podvědomě na ní začíná plně psychicky spoléhat, takže on tím, že je vlastně plnou tou vlastně svojí silou a psychikou a svou otevřeností, říká, tohle je můj manžel a já všechny ty moje negativní, zatlačený, starý emoce za celý život a kolikrát přidaný v rodových liních, on se o mě postará se vším všudy. A potom, když dochází ke zklamání a není tomu tak, žena prožívá neustálý neúspěch právě svého ženství. Pokud chce muž spát se ženou, říká Saťa, musí být připraven přijmout všechny tyhle negativy, všechny ty emoce. A on to vlastně často opakuje, že muž se žení na ženě až právě po fázi, kdy začal poznávat i tu ženu, včetně jejich negativních emocí. A ne právě přes tu sexualitu, proto často se stane, že oni prostě jakoby odejdou, protože to neunesou, jo? Ale oni to vlastně mají poznávat přes tu poznávání, kino, kávičky, setkávání, držení za ruce, chodění k řece a občas vlastně bouchne, protože jednou za měsíc bouchne. A on ale, protože je trpělivý a má na to sílu, protože není vyčerpaný z té animální sexuality, tak on na to tu sílu má a poznává jí a je mu to příjemný i přes její emoce. To je právě ta fáze, kterou potřebují ty dva prožít. Tak v tu chvíli on vlastně je schopen a ochoten jí přijímat, ještě kvůli tomu, protože je tam ta mrkvička, protože tam vlastně ještě furt vlastně jí neměl. Rozumíš, jo? To je prostě pecka, jo? Ale jako víš co, my jsme tohle, kdyby se to vyučovalo, tohle nikdo nikdy nevěděl, že jo? A teď ti to všechno dochází, protože to máš prožitý milionkrát, jo? Jo, takže pokud chce muž se ženou spát, musí být připraven přijmout veškerý její emoce, ale včetně negativních emocí, které podvědomě žena nakupila ve své sexualitě. A přes tu sexualitu opravdu ona mu tam předává všechno, co v ní je. Jo, takže tam je to opravdu extrémně zásadní tohle pochopit. A právě proto, že se předává to za celý život, mnohdy i mnoho životů, to je právě ten karmický přenos, děje se a celý se to děje podvědomě, je to pod tomu se říká vzít zodpovědnost. Jo? Takže když muž utíká, není připraven brát ženu i s jejíma emocema, není zodpovědný. A je to vlastně pro tu ženu prostě není to ten muž, který je pro ní ten pravý. A sedět doma a plakat a vystavenou fotografii před ní anorexicky umírat je prostě úplně úplná kravina. To je přesně ta iluze a přesně ta obrovská chemie, která je zblížila a která jí sežírá zaživa, protože ona nepochopila, že tohle je úplně jako hodně špatně, že ten chlap vůbec není zodpovědný,
vůbec není připravený jako jí dávat nějaký zázemí na to, aby si ji vzal do budoucna. Vůbec to není adekvátní muž k tomu, aby prostě se postaral o ní a o její děti. Jo? A komu ona se může svěřovat, oddat a věnovat a sloužit. Myšleno sloužit, jak bohyňovsky sloužit. On není hoden její svého sloužení. To jsou zásadní informace. Jo? Takže nejdůležitější je zde pochopit, že se zde, prosím vás, nebavíme o žádné víře, ideologii, názorech. To prostě úplně nechme na straně, protože tady, o čem se teď bavíme a z mnoha příběhů z mý vlastní praxe, a dneska, když to vidím podložený psychologicky na stovkách, tisících příbězích vlastně psychologů z Ruska, kde se tohle děje třeba posledních 15 let, tak tohle je postavený na čistý fyziologii našeho těla. To znamená, jak je postavená ženská psychika a jak takovéto uspořádání ovlivňuje její zdraví. Tečka. Takže když vidím dneska ty různý zastánkyně ty kněžky a celá ta sexualita přes tantru a nepochopenou tantru velmi často, jo, jak prostě lidi přichází s různýma názorama o sexualitě, tak fajn, jako říkám, to není o žádný víře, věř, čemu chceš, to není otázka víry, žádného náboženství, ideologii, to není o tom. Tady se teď bavíme čistě o tom, jak funguje ženská psychika a jak ta ženská psychika ovlivňuje vztah. Jo? Tudíž a hlavně její zdraví. A já teda musím říct z vlastní zkušenosti, kdy já sama jsem si prožila pár měsíců v vztahu, který nebyl, který byl vlastně, který rozrušoval moji psychiku. Okamžitě se to projevilo na kvalitě vlasů a nechtů. A dneska já mám několik klientek, kde to je velmi, velmi zřejmé. Okamžitě se to projevuje na pleti, nechutenství, vlasy často jdou velmi špatně, se vlastně fungují vlasy, začínají padat, lámou se nechty a je to vyloženě tak, jak to tady říká ten Mark. Je to celá tématika, je to o ženské psychice a jak takové to uspořádání ovlivňuje její zdraví. To o tom se tady bavíme. To je zásadní rozdělení. Proto, když pokud doteď nikdo nechápal, proč tady pořád melu o tom, a sama vím, jak je to složitý, a chodit, ucházet se a nechat o sebe ucházet, a několik měsíců, než začne ten sex, tak je to opravdu tématika naší vnitřní psychiky, právě naší ženské psychiky a našeho vlastního zdraví.